I wanna go home.
somebody you know. Sit down on the throne. Děkuji za to. Byla to srdská písně.
písnička a teď vám ještě zahrajeme na závěr série skladbu, které všichni znají, nebo svůj dříve narození znají. Hrál jsem nás pod názvem Milan z 11. Zpívali tuším Milan Chladivo, nebo... Míro všem hrajeme v pravý od Kejdeckého Trevela, kde se hlou mailu. Kteří s ní počítali podle plakátu, které jste možná dostali na e-mail nebo na někde visí tady na ulici. Ano, já jsem ta kulturní vložka. Mé jméno je Zdeněk Hňučík Navrátil, to prostřední moje přezdívka. Jsem kmotr této kapely, křtil jsem klukům všechny CDčka, které jim zatím vyšly. Janku, napovídej dvě, viď? Ano. Ano, dvě CDčka. No a jsem na to velice hrd, že si vybrali zrovna mě. Také proto, že jsem muzikant bývalý a také, že jsem hrával s panem kapelníkem, co tady hraje z Ozvěnava dneska, tak jsem hrával se skupinou Orfeus. Ale to už vy možná někteří víte. Dámy a pánové, celý den jsem se drbal dneska za uchem a říkal jsem si, ježišmarja, vždyť oni už z Facebooku a z mých e-mailových adres ti moji kamarádi skoro všechno vědí o mé tvorbě. Tak jsem říkal, ráno jsem letěl do šuplíku a říkám si, hele, tohle asi neslyšeli. A tak jsem vybral takovou, přátelé, takový krátký skeče na rádiu Čas asi tak před, dejme tomu 8 rokama, byla taková soutěž, nebo jak se to jmenovalo, ano. Byla to soutěž. Prostě kdo tam nadiktuje nějaký verše a za to, že pojede jako do Chorvatska.
já jsem tam také přispěl. Ale ústřední motiv všeho toho bylo, co bys dělal u moře. A na tuto otázku, když jste odpověděl nějak vtipně, tak prostě jste nakonec tam jel k tomu moři. Mně se to nepovedlo. Ale zabodoval jsem. Ale, no, proč se mi to nepovedlo? To mám teď si říct. No, on to byl zprostý. Tak přátelé, první, co jsem tam poslal, takže motiv je, co by jste chtěl poznat u moře, jo? Tak já jsem tam napsal, já jsem Zdenek, noční vrátný, žiju často z lahve vratný. Chtěl bych, milá SMS-ko, poznat moře, nejen Česko. Nemám šanci k němu jeti, to dřív u něj bude jeti. Pokud dojde výraz času, chci tam potkat každou rasu. Ano, čili to byl takový ten motiv, koho byste chtěl poznat u moře. Teď se tam, ještě jsem přitrznul. Chtěl bys s Gábou Osvaldovou po mořské pláži kráčet ve dvou. Také hladit její vršky, souku povytát do tršky. A byla by to nádhera vidět tonout sámera. A to jsem přitvrdil, že to je kurva. Chci u moře potkat voliče, co chtějí návrat Ilíče. A říct i za své rodiče, jděte všichni do propadliště, děj. No a pak papiše čuňami nastavil před tsunami. No. U moře chci brzy z rána potkat Vlastu Boriána. A nežli ryba zabere, vypít s ním pár ryby. U moře chci poznat Hůlku, jako zpěváka Hůlku, že samozřejmě. U moře chci potkat Hůlku, jak si sluní rytní půlku. Chci tam vidět také Noida, když nadřívá si Hemeroida. Finále. Krémem mažou Pavlovské, její kozy obrovské. No tak to jsem tam našel v archivu. Přátelé! Svým kamarádům jsem nedávno poslal na e-mailovou adresu scénku, která před rokem proběhla na rádiu Max, nebo tak nějak Rock Max, jo, a kterou mi potom poslali na počítač tomu. A mě, ježišmarja, já jsem na ní úplně zapomněl, že jsem kdysi skačil jsem Husárem se zpěvákem skupiny Rumpa a s bývalým Flaretem, jsme ji namluvili u nás na pracovišti a oni ji uveřejnili. No a přátelé, tam se věnují francouzskému jazyku. Tak sledujte, takže já vlastně jsem také, dneska tady budu také dvojroli. Komisaře Trablého, který přijel do Československa, hned mu ukradli auto, jo. Takže je tisková konference s francouzským komisařem Trablem. Vy nám nemyslí? Jo, ještě řeknu, ukradl mu to nějaký František Bizon, on se má František Bizon. Vy nám nemyslí? Franz Bizon je bestie. Dámy a pánové, František Bizon je darebak. A lui créateur, je l'ai grâce à ce garage et par le carreau Renault Mégane, couleur au bordeaux. On ukradl jen tak z legrace z garáže Pragokarů Renault Megane barvy Bordeaux. France Prélez au réduit blot.
Stráž pravdu tě už spadl, chychopilo. Franta přivezl ohradu i plot, stráž pravdu spala a chrápala. Stráž pravdu tě je invalidant, má berle a prostatu. Varle mu plance. Stráž firmy Prakokar je invalidní, má berle a prostatu. Také natržené varle. Ten stráž to alkoholík, fetoman, toxikoman a cigaretu nám tady propáje otoman. Ten strážný je alkoholik, narkoman, čichač a nebezpečný kuřák. Po těle má tituáž i strejduáž. Tež grand bretuj i demižon fernetu. Je silně tetovaný, strýčka má faši. Ozbrojený velkorážnou beretou a chlastá. Žerve, žerve i jak teple. Madame, monsieur, stráž byl komplice France. Pojídá oblíbené žerve i s bramorama. Tento strážný dělal Františkovi zeď. Rajon, pravdu kterou má akr. Halu na montáž. Autoregistration, autošampon. Prostory firmy měří akr. Je tam montážní hala, kancelář, autoumývárna. Garáž, toalet, toalet chsacion i toalet sracion. Madame, monsieur, moi question. Garáž a toalety pro malou i velkou potřebu, toalet sracion, toalet chsacion. Dámy a pánové, a teď moje otázka. Pukla! Pukla! Proč se kradlo? Franz Bison tam bestie zneužil amnestie. Recidivista František Bison využil opět prezidentské blahosklonosti. Prago Carusero! Prago Carusero je bordel! Bordel, kurva! Prago Caru SRO panuje značný nepořádek. Nepořádek, zatáčka. Mesdames et messieurs, dnes večer lapne France za kule. Dámy a pánové, již dnes večer si půjde František sednout za kulínským do basy. Merci beaucoup. Děkuji pěkně. Vy, kteří mě znáte, víte, že si... Podáme. Že si... Potřebuješ to ty? To bude všechno. Přátelé, vy víte, že si... Mohli specialisti si pohrávat s českým jazykem. Dneska vás také nesklamu. Toto je prototyp slovníku naučného, který doufám se mě podaří sehnat nějaký sponzory a vydat tohleto. No, je to takový prototyp, udělaný tak narychlo, a já vám s ním přečtu pár nápadů, které tam jsou. A budete se dívit, jsou to takové definice slov. Třeba tady. Přátelé, víte, pectoris je rysem upečený chleba. Pectoris, jo? Znáte. Bokoris, to je rys, který si švihl bokem. Pudoris je rys žijící na půdě, jo? A klitoris je rys, který touží po klidu, jo? No. Přátelé, spokojené konstatování zoofila Robinsona Crusoe, že získal další skal domácího zvířete. Dalai Lama. Znáte, technická míra povadlých ženských prsou je viskozita. Nebo italský chovatel, který půjčuje na připouštění kozla capa, je sapučíno. Teďka ňadro. Ňadro jedné ze seser Eleftheriadu je
prsteny. Bývalá žena Viktora Koženého se řekne předkoška. Přátelé, lupič gynekolog, to je lupič je gynekolog pracující se zvětšovacím sklem. Tak, no přátelé, třeba tady. Egyptský, jak se řekne, on je horník. Přátelé, do egyptštiny jsem se pustil. Egyptský, on je horník, se řekne faraon. Nebo tady. Do blba hledící Nikolajevič Tolstoj je Tupolev. Vyhozen z Akademie muzických umění Amulet. Žena pracující s pájkou Letuška. A teďka to je trošku sexuální. Umej se a buď povolná, jak se řekne, přátelé. Umej se a buď povolná, se řekne Mayday, Mayday. To je hladový pasažer v letadle Hamlet. No. Přátelé, udavačka z Německé demokratické republiky Anastázie. Rvačka budovatelů Bajkalsko-Amurské magistrály Bambitka. Rusky, jak se řekne, vyměšuj buzerante. Sergej! Zabere vždycky, čo? Přátelé, vzdychač u soulože, který vám otravuje Hacker. A teď jsme u japonštiny. Jak se řekne hanácko-japonsky, přátelé, to je zajímavá kombinace. Spustil klaxony, spustili klaxon a už jdou. Jak se řekne to hanácko-japonsky, spustili klaxon. Hokkaido! Jak se řekne buzerant, společník japonský, gaisha. A toto je aktuální docela hanácky, jak se řekne, to umývají oči můře. Tomio Okamura. Kámo, to je dobrý docela. Přátelé, když vám někdo přefikne dceru, jo, a dají vám k tomu doklad, tak to je certifikát. Tak. Děti z Karlových Varů. Varlata. Špatný výčepní je píčevní. Tak. Slovensky vyfackoval obě ženy najednou. Obelisk. Hemeroidy herečky Jitky Asterové jsou asteroidy. Přátelé, smuteční projev nad zdechlou kosou je nekrolog. Opuštěný a omylem zamknutý pozůstalý na hřbitově je Robinson. Místo pro rakev s inspektorem Kolombem je katafalk. Pracovník v pohřebnictví Ilja Urník. Trizna za poblité je blizna.
Teď se dostáváme do Hollywoodu. Pobrat výplatu a chlastat Brad Pitt. Hanásky, mám ucpaný komín. Demi Moore. Masňácký čundr. Přátelé, víte, co je to masňák? To je blbec, který si bere trandák na čundr do přírody. Nebo televizu si. Masňácký čundr z televizí v baťohu. Stevie Wonder. Hanácky, nikdo není žádná nula. Nik nolté. A teďka pokyn autolakírníkovi k broušení starého čípu. Bruce Willis. Herec Honza, žadonící orory. John otravoval tam. Slovensky, jak se řekne Frederiku, změř ty slepice. Freddy Mercury. Přátelé, jak se říká audit v italském obchodě s podlahovou krytinou. Lino Inventura. Umel kytaru v mlínku. Mel Gibson. Snění psího převozníka. Svesli sní pes. To je čenule, ty vole. Tak. No, přátelé, teď se dotáže židovská otázka. Třeba, jak se řekne rakousky, stěžující si žid. Judo Urgens. Tak, to je pěkný, to se mi povedlo třeba. Německý těstoviny, ty já můžu. Nokia? Nebo mobil, který majitele ignoruje, je Oskar Nedbal. Homosexuální milenec mistra popravčího. Katalyzátor. Navigace pro homosexuály je Buzová. Čtečka bankovních pinů Pinochet. Tak, tady teď jsme vzali do japonštiny, nebo? Ne, to jsme to jsme úplně masochista, no. Pracovník s přípravným masa na jatkách. Masochista, že? Jo, to je Vlasta Redl. Tady mi host je Vlasta Redl. Ano. Taky jsem ho nakazil tady svýma blbostmi. I tady přispěl. Přátelé, já mám teďka takovou slabou chvíli, já nevím, co vám totiž, ale to všechno takový zajímavý, že nevím, co vám mám říct. No já potřebuji špeky, já pro vás potřebuji špeky. Takže třeba vězeňským slangem kamoši jsou tři, kama sutra. Celibát je obava z uvěznění. Lochneska je žena, která stále co si nosí, komu si do basy. No. No ejakulace, no. Výkřik rozjuchané polky, že je v jiném stavu. Ejakulace, já se kulatím, že to zná polsky. Tak. Jo, otec na bráně potvrzující docházku.
je paparazí. Nadržená Marie Curie Sklodovská, harakiri. Nejhorší, přátelé, vám říct ty špeky vybrat rychle, už se to blíží trošku k konci. Ano, takže tady třeba. Kurva, tady je toho tolik, že já se pomovím. Homelické přiřátá Ludmila. Bezejmeně zamilovaný do Fidela Castra člověk je kastrát. Nemocný bývalý sovět je chorus. Tak. Genitálie. Genitálie je každoroční ocenění pro nejlepšího herce. Geniálního, samozřejmě. Genitálie, že? Okamžitá erekce sourozenecké dvojice. Bratři Vymrštíkové. A už se blížím do finále. Přátelé. No to je indický, no, to je indický. Jsme v Indii. Luna indických žen, jak se řeknou indicky. Indulona. Indický uklízečka. Hadramašmátra. Cigánovi neoblíbené akordy. Romadury. Chlastat indicky. Srát na játra. Uchopil mě dlouhýma nohama. Jak se řekne indicky, uchopil mě nahmat mahnátama. A indické strašidlo žijící hluboko v dámském přirození, jogín z vagin. Dámy a pánové, to je dneska všechno. A ještě vám řeknu, jak se řekne, manželka kotelníka. A to je zároveň můj pozdrav na závěr. Choď do piče! Thank you.
Nějakou kuru. Tady je hlava. No. Správně. Říkáš, že už do školníka chodí nebudeš.